Tak dobrý večer i tady od nás z fotbalového stadionu. U mě už Pavel Vávra, střelec prvního chomutovského gólu. Co bylo klíčem k úspěchu? No, klíčem k úspěchu je ještě další 45 minut, aby jsme to dotáhli do vítězného konce. Zeptám se možná ještě jinak. Co bylo vlastně, ze začátku se vám moc nedařilo? Měli jste problém vůbec proměnit všechny ty šance? Čím to bylo? Asi taková nervozita. Víme tomu, že teď poslední dobou se nám jako by moc nedařilo, tak to prostě potřebuje urvat, no. V čem soupeři mají navrch? Já si ani nemyslím, že by třeba měli navrch na fotbalově, ale spíš takovým tím fotbalovým štěstíčkem, který nám někdy chybí. A vytáhnete na ní nějaký esa v druhé polovině? Doufám, že jo. Tak děkuji moc a hodně štěstí.